kanceláři. Tupolev a jeho syn tráví v hangáru každý den. Tupolev starší má již problémy s chůzí. Pomocníci mu nosí stoličku. Jeho oblíbené místo je u letadla. Spojené státy pozorně sledují své protivníky na evropské frontě. Chystají se vrátit úder. V tisku se objevují zprávy jako Boeing 2707 s křídly s nastavitelným sklonem z titanu. Amerika vyrábí dopravní letadlo, které přes Atlantik přepraví 300 cestujících rychlostí 3000 km za hodinu. Fantazie! Sovětský svaz musí předběhnout Západ. První let TU-144 se musí uskutečnit do konce roku 1968. Žádá to strana i vláda a Tupolevovci dělají, co je v jejich silách, aby úkol splnili. Toto je první nadzvukové dopravní letadlo TU-144. Kolem 20. prosince bylo letadlo připraveno ke startu. Od 20. do 31. prosince byla nad Ramenským letištěm mlha. Téměř dva týdny ho každé ráno vyvezli na letiště a každé ráno se s ním vraceli. Byla to únavná práce. Napětí stále rostlo a blížil se nový rok. Vládla tam neklidná atmosféra, že jsme se z toho třásli. Ptali jsme se, podaří se to dnes, anebo nepodaří. Nadešel 31. prosinec. Počasí se naštěstí zlepšilo. Andrej Nikolajevič Tupolev se spojil s velitelem letadla Eduardem Elianem. Toto je originální záznam jejich rozhovoru. Tady Andrej Nikolajevič! Andrej Nikolajeviči, slyším vás. Všem posádkám, slyším vás. Dobrá, pomalu se rozjeď. Slyším, děkuji, posádka vám přeje hodně zdraví. A nezapomeň si cestou zpívat. Co nemám zapomenout? Nezapomeň si cestou zpívat. Dobrá, nezapomeneme. Vzlet probíhal za meteorologických podmínek, při kterých ještě žádné letadlo nestartovalo. TU-144, které se podobalo dravci, se odlepilo od země. Letadlo se rychle ztratilo v mrazivé mlze. Že je všechno v pořádku, potvrzují jen rozhovory s jeho posádkou. Let trval 38 minut. Letadlo si ve vzduchu vedlo výborně. Pak řekli, že letí zpět a jdou na přistání. Nebylo je vidět. Všichni jsme se dívali, až nám slzely oči, ale nikdo je neviděl. Najednou jsme spatřili dva reflektory. První let nadzvukového dopravního letadla TU-144 znamenal velké vítězství. Spadl nám kámen ze srdce. Tisk na nás vyvíjel ohromný tlak, že to musíme dokázat. Skoro jsme nespali. Ani v noci, ani ve dne. A náhle bylo po všem. Letadlo vzlétlo. Sice nevíš, co bude dál, ale pro dnešek je po všem. Měsíc předtím oslavil Andrej Nikolajevič 80. narozeniny. Nejlepším dárkem k jubileu byl let TU-144. Сонечко, трогай и песню в пути не забудь. Zpráva o prvním letu ruského nadzvukového letadla Západ ohromila. Concorde předstihli s přehledem. Francouzské dopravní letadlo vzlétlo až o dva měsíce později, 2. března roku 1969. Zvláštní služby si úspěch Sovětů vysvětlují průmyslovou špionáží. Tisk si vychutává zadržení sovětských agentů s nákresy detailů Concordu. Novináři dávají k TU-144 zahanbující přívlastek. Concordsky. Lidé nevědí, že ve skutečnosti sovětští a evropští odborníci spolupracují. Začátkem 60. let se mezi Sovětským svazem a Francií vytvořily důvěrné vztahy. Nikita Chruščov a generál de Gaulle se dohodli na vzájemné vědecko-technické spolupráci. Sovětská delegace navštívila montážní halu Concordu. Jakmile jsme tam vešli,
Udělali všechno tak, abychom se nezastavovali u rýsovacích prken. Provázeli nás plukovníci v civilu, kteří nás pečlivě sledovali. Nevím o tom, že bychom od nich něco převzali. Kromě toho byla aerodynamika a geometrie křídel, které jsou u tohoto letadla nejdůležitější, nakonec udělány úplně jinak. TU-144 a Concorde jsou si svými parametry velmi podobné. Zevnějškem se tyto stroje moc nelišily, ale přesto jsou mezi nimi podstatné rozdíly. TU-144 má motory umístěny blíž k trupu letadla a u Concordu jsou pod křídlem. TU-144 je o 7 tun těžší, o 5 metrů delší a dokáže přepravit o 40 cestujících víc. Tvar křídla TU-144 je dokonalejší než u Concordu. V květnu roku 1969 se uskutečnila prezentace TU-144. Účast otce a syna Tupolevových vyvolala velký zájem. Mezi mnoha otázkami padla i jedna pikantní. Kdy si zahraniční letecké společnosti budou moct koupit nadzvukové dopravní letadlo? Sovětský tisk si pospíšil se zprávou o sériové výrobě TU-144 a asi 20 velkých výrobců letadel se postavilo do fronty na nové letadlo. Ve stejnou dobu představili na letecké výstavě v Le Bourget Concorde. Hlavní představitelé státu nastupují na palubu tohoto nadzvukového letadla. TU-144 a Concorde zatím nejsou skutečná dopravní letadla, ale jak se v letectvu říká, předskokany. Jsou jen ve vývoji, zatím se jen učí létat. TU-144 poprvé překonal rychlost zvuku. Také Concorde překonal zvukovou bariéru. TU-144 se představil na výstavě v Le Bourget. První let sériově vyrobeného Concordu, první let sériově vyrobeného TU-144, světové turné Concordu, ukázkové lety v 10 hlavních městech světa, smrt Andreje Nikolajeviče Tupoleva. Hlavní konstruktér Alexej Andrejevič Tupolev na palubě nového dopravního letadla TU-144. Tisková konference probíhá ve výšce 13 000 metrů za hranicí rychlosti zvuku. Na let prvním sériově vyrobeným TU-144 jsou pozváni i novináři. I pro samotného Alexeje Tupoleva jde o první let tímto letadlem. Nyní je z něho hlavní konstruktér a jako hostitel žádá hosty, aby se usadili v kabině letadla. Během vzletu proudy plynu ze 4 silných motorů rozbily povrch vzletové dráhy. Při návratu museli přistát na náhradním letišti. Od té doby se TU-144 na letišti Vnukovo již nikdy neobjevilo. Tohoto letu se zúčastnil i zpravodaj Komsomolské pravdy Gennadij Bočarov. Po startu probíhal let, tak říkajíc, bez emocí. Na ty došlo až později, když jsme se dostali do výšky asi 17 000 metrů. Za okénky se setmělo. A to bylo jasné letní ráno. Slunce vypadalo jako rtuťová koule, která se pomalu ztrácela ve tmě. Poslední otázka. Proč je to všechno tak důležité? Kam tak spěcháme? Taková je lidská povaha. Pořád o něco usilujeme a míříme vpřed. Pokrok a technika neznají cestu zpátky. Když už jste jednou doletěli z Moskvy na Dálný východ za 3 hodiny, příště tam budete chtít být zase za 3 hodiny. Dnes jsme letěli 1,5 hodiny. Mohli jsme doletět do Paříže. Myslím, že příště bychom to mohli udělat. Právě toto letadlo s palubním číslem 77-102 se za 6 týdnů během pařížské letecké prohlídky zřítí. Třetí červenec roku 1973. Letiště Le Bourget. Hodinu před katastrofou. Skupina francouzských filmařů požádala o povolení natočit posádku TU-144 při práci. Vedoucí kontroly generálmajor Vladimír Benderov bere kameru a vstupuje na palubu. Po prvním manévru jsme viděli, že chtějí předvést to, co Concorde. Chytali jsme se za hlavu.
co budeme dělat?